Ahoj lidi, zdraví vás Bali a vítám vás u druhého dílu mého nového pořadu s názvem Návody. V minulém díle jsme si ukázali, jak si nainstalovat nebo založit vlastní server. Dneska si ukážeme, jak si tam nahrát mapu. Tady máte, já jsem vám říkal, že tohle vám ukážu v tomhletom díle. Tak. Už teda si s kamarádem hrajete na serveru a máte tam vygenerovaný normálně svět. Ale už vás to omrzelo, chcete si zahrát nějakou mapu, kterou si můžete normálně zahrát v single playeru, akorát že si ji chcete zahrát s kámošem. Tak, základem je, že si otevřete zase webový prohlížeč a dáte si třeba Minecraft Foru, jo, já ho tady mám založce, ale ukážu vám www.minecraftforum.net. Ale to je vždycky vám takový, on si říká, že je to neoficiální, ale většina lidí už to bere jako oficiální fórum. Tak, a najdeme si nějakou mapu, tak třeba si najdeme známou mapu Sunburn Island od Vexa, jo, takže Sunburn Island. Ono vám to najde tady zkratky CTM, což znamená Complete the Monument, no, dokončíte monument. A collection, protože je jich tam víc, je to takzvaný Superhostile Series od Vexe, je to hodně dobrý autor map, právě udělal celou tuhletu sérii Superhostile. A já tam si vlastně tady načetl komenty, jo, takže já myslím tady na první stránku. Jo, tady máte, můžete si podívat na nějaký videa. Jo, základní pravidla Superhosta. Najít a doplnit Victory Monument, což je vítězný monument. Najít vlny truhlách rozesetých po mapě, nepoužívat barviva nebo pavoučí vlak na crafting těch vlny. Můžete craftit železní, zlatý a diamantový bloky. Hrát aspoň na easy, nepoužívat peaceful. Tady říká, že standard je normál. Neopouštět prostory, který on nastavil, mapy. On taky třeba u Sunburn Island je v moři, normálně je postavená zeď z bedroku, z lapisu, která ohraničuje ten vytvořený svět od normálně generovaného Minecraftu. A u toho jsou strašný lagy, ale fakt strašně, to vám i zamrzá systém. Třeba Houseovi, pokud koukáte na Minecraft Box, tak tam taky zamrzal systém. Přežijte jakýmkoliv způsobem chcete. Jo, tady říká ano, můžete craftit, pokládat bloky a kopat. Můžete použít vlnu z ovcí a vlákna z pavouku na kraftění vlny pro postele a jiné předměty, ale ne pro Victory Monument. A tady takový funny pravidlo. Nedám vidím vás zemřete v ohni. Jo, takže tady pak jsou nějaký speciální pravidla, to si můžete přečíst. A tady jsou už dané ty mapy. Je jich teda celkem, když si stáhnete teda pack, který já jsem teda našel, tady ona je to asi přepracovaný,
Tak tam máte všechny tyhle ty mapy, co tady vidíte. Jo, je to vlastně od tady toho tréninku po myslím, že je tam i Canopy Basic, nevím, ale určitě to Hills of Moon tam je. A my jsme si teda řekli, že třeba budeme hrát Sunburn Island. My jsme si tady načetli Sunburn Island. Tady máme už link na stažení toho souboru. Já si musím přesednout. Já to teda už mám stáhlý. Takže já si to... A nebo já si to stáhnu taky takhle. Jo, tady počkáte. 5 sekund. Kliknete na skip ad. A dostali jste se tady na... aha, ono mi to teda nastavilo jinou mapu. Spellbound case tady má asi nějakou chybu. Nicméně dobrá, i ten spellbound case můžeme využít. Takže dáte download now. A už si mi to tady stahuje v RARu. Má to 21 mega, takže je to za chvíličku hotový. My počkáme, jestli to stáhne. To ještě bude trvat. Tak. No, tak ještě jsme v polovině. Ještě. Pokud dobře počítám, tak 8 MB. By to mělo být 7, jo, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tak. Tak máme to stažený. My si to teda otevřeme nějakým rozbalovacím programu. Je lepší asi WinRAR. Tak tady pak máte tady nějaký jako odveď se asi kdo to vyráběl nebo něco takového. Tady pak máte podrobný rozpis těch pravidel, co jsem četl třeba na internetu. A tady máte samotnou složku, jo. A vidíte, že tady jsou nějaký ty jejich soubory. Vy to teda rozradujete kamkoliv chcete, já to rozradu na plochu. Tak, tohle už můžu zavřít. A teď to tady mám super hostá spellbound case. Tak, a vy si otevřete tu složku, kde máte server. A tady máte složku Word. Tady máte už, jakoby, to jsou soubory, kde máte nagenerovaný, máte teda tu vygenerovanou mapu, co vám prostě se vygeneruje, když si zakládáte ten server. Vy tohle celý označíte a vymažete to. A místo toho tam dáte tohleto. Jo, co z toho spellbound case. Tak, to můžete zavřít, tady se vrátíme sem a dáme teda na kýž server, tak to je hotový. Důležitá věc, ono vás to, jo, když to máte normálně v single playeru, tak vás to nikdy spawne, ale v Minecraftu, v multiplayeru, vás to spawne jinde, než by mělo, jo. Vás může se stát, že vám to spawne jinde, jo. Tady normálně je single player spawn tady na tom lapisovém bloku, jo, uprostřed. Takže vidíte, že mě to spawnlo mezi tady, vedle, takže je dobrý si to nejdřív, když budete teda stavit nějakou jinou mapu, tak si to nejdřív spustit v single playeru a zjistit, kde se to spawnuje, aby třeba
jste se nespawnili třeba někam, kam máte dojít, jo. Ale teda vidíte, že základ, jakože to funguje, tady už máte, jo, Welcome to Super Hostile, číslo 10 Spellbound Case, odvech se, kde máte pak ty pravidla, co jsem čet. A jo, tady pod nějak teda, jo. Tamhle už máte čestky. Takže tak, to byl druhý díl našeho návodového pořadu. Já vám děkuju za pozornost. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud u mě nemáte odběr, tak vlevo nahoře tlačítko přihlásit se k odběru. Lajkněte moji stránku na Facebooku, followujte mě na Twitteru. Pokud máte nějaké otázky, můžete mi psát na můj mail, všechno bude v popisku. Já se s vámi loučím a